We actually, what do you mean? The meaning we're not exactly, we're closed. My jsme uzavření, protože sloužíme Bohu, chceme s ním být spojeni. To je to, co děláme. Děláme to tak, abychom se povýšili na vyšší úroveň. To děláme. Já bych neřekl, že jsme vyloučeni, ale snažíme se to materiální pozvednout na spirituální. A konvertují k vám i lidé, kteří nejsou židovského původu? Pokud někdo chce opravdu přejít na naši víru, to znamená dostat se blíže k Bohu, tak to není problém. Ale co musí splňovat? Pokud chce konvertovat, tak otázka je, proč chce konvertovat. Pokud chce konvertovat, tak rabín se snaží zjistit, zdali to myslí opravdu vážně, zdali se naučí Toru, Bibli, židovské zákony a to všechno. A pokud to udělá, tak potom rabín zjišťuje, zdali to všechno umí a potom může dojít ke konverzi. Takže musí skládat zkoušky. Jsou ty zkoušky těžké? Dlouhá ta příprava? Ano, pokud vím, tak je to pěkně dlouhé. Musíte projít různými testy, abyste byl uznán jako žid. A dodržují věřící židé u nás, řekněme, stále staré tradice, jako je košer jídla, sňatky stále jen mezi židy a podobně? Samozřejmě, takhle se židé chovají, ano. A když jste se ptala, jak je to opravdu v Česku, ano. Tak ten stupeň asimilace už byl velmi výrazný před druhou světovou válkou. To znamená, že se židé, že se ta židovská komunita brala s tou nežidovskou komunitou. Takže ten proces asimilace je poměrně výrazný. Až v posledních letech, po roce 89, tady zase došlo k tomu, že jaksi i lidé třeba ze smíšených rodin konvertovali k judaismu a uzavírali ortodoxní sňatky. Takže tady jakési malé jádro jaksi mladých židů, kteří žijí ortodoxnějším životem. Když se vrátíme k Mahalovu dílu, tak co po sobě zanechal za dílo? Co tedy studenti všechno musí nastudovat za tu dobu 10měsíčního studia v Mahralově institutu? No, to je spíš otázka na odborníka, s tím, že já mohu říct, že v české tradici kulturně vnímám především golem. Ale ono je to obráceně, on vlastně to dílo Mahralovo je natolik významné, že ten golem je pouze takovou nepatrnou, groteskou legendou, v kterou třeba řada lidí věří, ale to dílo je vlastně přenesením příkazu Tory do praktického života. A ty konkrétní svazky, to je spíš na kolegu. Tak se zeptám tedy Josefa, co po sobě Mahral zanechal za dílo a jestli třeba, možná to budu teď špatně formulovat, ale jsou Mahralovy myšlenky přístupné každému? Samozřejmě, pokud to dobře studujete, pokud studujete knihy, tak samozřejmě můžete Mahralovi rozumět. On bere vysokou filozofii a přenáší ji do každodenního života. Tak se to učíme, to studujeme a každý může přijít na Mahralův institut a snažit se to pochopit, ale nedá se to vysvětlit v krátké době, je to trošku komplikovanější. Zkusím to přesto, jestli podle vás Mahral pomohl, a teď to zase velmi zjednoduším, ke sjednocení židovského světa. On vzal to spirituální a vysvětlil to tím nejjednodušším způsobem. Řekl, že Bůh není něco, čemu bychom nemohli rozumět, naopak, čemu bychom měli rozumět. A vlastně ukázal, jak velký je Bůh a jak malí jsme my. Pane Linku, oni tam nestudují žádní Češi.
Proč? No, protože se nepřihlásili. Ale obecně je to tak, že v Česku byl vždycky od 19. století byly problémy, aby se místní Židé hlásili na rabínská studia. Tato škola patří k hnutí Chabad, to znamená, oni vyzvali své příznivce nebo spřátelené jaksi skupiny, jestli nechtějí ukončit svá rabínská studia v Praze, tak se z nich vybrali šest studentů, kteří ukončili ta studia v dnešním dnem. Je to tak, že i v tom hnutí Chabad jsou lidé, kteří jsou původně z české komunity a možná třeba i časem tam bude nějaký český rabín na Mahalově institutu. Mm-hmm. Josefe, a proč vy jste si vybral Prahu? Za prvé, inspirace Mahalala, to je něco, co je pro nás důležité. My stále ještě chodíme k Mahalalovi a modlíme se, aby nám pomohl pochopit jeho knihy. Takže to je jednoduché. A potom Praha, to je centrum Evropy, důležité místo. A jsem velmi hrdý na to, že jsem mohl studovat právě tady. Já vám děkuji za to, že jste oba přijali pozvání sem k nám do studia ČT24. Děkuji za rozhovor. Děkujeme. Děkuji. Naschledanou. Děkujeme.